pana Nováka nesmírně ráda. Začala jsem u něj hrát na housle ve svých 6 letech a k hudbě mě přivedl a díky němu jsem u ní i zůstala a je pro mě druhým tatínkem. Můj vztah k panu řediteli, jak mu všichni říkáme, ale také všech členů orchestru, je velmi úzký a těsný, protože on nás vlastně po absolvování Lidové školy umění nadále přidržel při hudbě, neustále zvyšoval naši úroveň a přivedl ten orchestr skutečně až na úroveň amatérsky mezinárodní. Vlastně nám tím nesmírně obohatil život. Je to skutečně náš druhý otec. Komorní orchestr vznikl vlastně z několika důvodů. Tím, že přestala fungovat Boleslavská filharmonie, výborný orchestr, a za druhé, že přestalo zde působit Boleslavské kvarteto, neboť se nám odstěhoval violončelista, pan ředitel Dlásk, do Prahy, tak jsem se snažil využít ten zbytek toho kvarteta a měl jsem k dispozici několik schopných žáků ve škole a absolventů. No tak jsme se dohodli, že bychom to mohli zkusit. No a postupně ten orchestr se rozšiřoval až do počtu 26. No a vznikl ten orchestr, který funguje dodnes. Já jsem se stal vlastně uměleckým vedoucím po tatínkovi, když jsem převzal práci toho orchestru, ale za dirigenta se vlastně vůbec nepovažuji, proto si vždycky pozvu profesionála, který opravdu s tím orchestrem dokáže daleko víc, a dnes budu dirigovat pro tatínka. Já jsem se začal učit hrát na housle v 7 letech. Tatínek byl velice přísný pedagog, ale vděčí mu vlastně za vše, co mě naučil, pač ty počátky jsou pro houslistu a pro ty správné návyky to nejdůležitější. Snažím se o to, abych neskazil to, co tatínek 40 let budoval. Tak pokračujeme v tatínkových šlepějích. V letošním roce jsem si uvědomila, že jsem členkou Mladoboleslavského komorního orchestru již 30 let. Je to strašně dlouhá doba, ale jako kdyby těch 30 let ani nebylo. Pan Josef Novák byl pro nás a dodnes je velkou autoritou. Na zkouškách byl nesmlouvavý a jako děti jsme se ho téměř báli. Neodpustil nám jedinou notu, ale byl nám vždycky velkým příkladem v tom, že byl především přísný sám k sobě. Takže vážený pane Josefe Nováku, je mi ctí, abych jménem všech přítomných a jménem občanů Mladé Boleslavi vám udělil čestné občanství a symbolicky vám předal tento klíč, abyste věděl, že Mladá Boleslav je pro vás vždy domovem, kde vás máme rádi a uctíváme vás. Děkuji. Víte, musím jako každý muzikant dnešní doby obdivovat odborníky v jiných oborech, doktory, inženýry a další obory, že svůj volný čas věnují hudbě. A tímto samozřejmě chci také velmi poděkovat panu profesoru Novákovi, který dokázal je k té hudbě hodně přitáhnout. K hraní na housle jsem se dostala čirou náhodou v 8 letech, kdy mě tatínek přivedl do Mladoboleslavské hudební školy.
a tam jsem potkala pana ředitele Nováka, který nasměroval moji hudební dráhu. Na rozdíl od ostatních členů tohoto orchestru stala jsem se profesionální houslistkou a ten orchestr mi dal veliký vklad do budoucna, protože mě naučil pokoře, lásce k hudbě a taky mi vštípil určité sebevědomí, které potřebuji, když hrají v Pražské komorní filharmonii. Přál bych si, aby komorní orchestr nadále přistupoval k hudbě vždy s pokorou, s láskou a s takovým nadšením, jako jsem přistupoval já celý život. Přál bych jim hodně štěstí, hodně tvůrčích sil a všem bych chtěl členům pogratulovat za vzornou spolupráci a těšit se s nimi z dalších úspěchů.